čistě statisticky se tam musíme v jeho podání říct, že to zvládl, že postoupil na druhé mistrovství. Dvě mistrovství má málo který trenér u nás. A víc čtvrtfinále ještě, že jo? Navíc ještě. Takže určitě neměl to jednoduchý, bohužel je to tak, ty nároky jsou obrovské na ty trenéry, obzvláště u nás, obzvláště když se podíváte potom na tu skupinu, když se vylosovala a řeknete si, tady ty soupeře, no tak to musíme zákonitě prostě postoupit a nejhůře z druhého místa, protože papírově bychom měli být lepší než Albánie, Polsko, jo, ale to jsou takové věci, že potom zjistíte, že v Albánii hráči 4 hrají v sérii A nebo 6 hrají v sérii A, 3 hrají ve španělské lize, takže už to není Albánie před, řeknu, 10 lety nebo před 5 lety.